Děcka, pojďte si zahrát na školu. Já budu paní učitelka. Sednou. Začíná hodina češtiny. Ukážeme si, jak umíte abecedu. Pepíku, pojď k tabuli. No, tak začni. A jako aktovka. B jako grumbíry. Sednou. Paní učitelka, já to umím. Tak pojď, Mandule, pojď, Aničko. A, B, C, D, N, kočka před L, kocorovi na getě ani nechodí po blátě. Výborně, Aničko, máš jedničku. Tak pojďme do venko. A, B, C, D, kočka před L, kocor, mota a pes čítá, je H, I, K, od rabíka, osa, lil, hojdo, škrofíka. B, X, X, Y, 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 rubolek se sírom. Výborně, Magdalenko, máš jedničku. Paní učitelko, mě už to nebaví. Pojďme si radši zaspívat. Já umím jedno školu. Když jsem chodil do školy, učil jsem se litery. Jedna, dvě, tři, čtyři, to jsou moje litery. Jedna, dvě, tři, čtyři, to jsou moje litery. Thank you.
budete hrát podle mě. Rozdělíme se na tři části. Vy budete hrát. Já. Dost. Vy budete hrát. Vařila jsem trnku, malovaném hrnku, hrnečku. Vařila ju Katka, aby byla sladká, sladoučka. Vařila jsem trnku, to pro tebe Janku, Janíčku.
Pojďme si zatančit všechny spolu.